padlí andělé. Co si představíte pod tím pojmem? Proč jsem vlastně začal mluvit o tomhle téma je, protože máme jednu bytnou. A tu paní já považuji za anděla. Přesto tak trošku dělá ze života peklo. No a tak mi vrtalo hlavou, co se to děje, prostě proč, když prostě vidím, co je to za krásnou bytost přede mnou, jak je možný, že se takhle zkazila, jak je možný prostě, že je tak zlá. Tak jsem nad tím přemýšlel a vrtalo mi to hlavou, že? No, pak prostě to začalo všechno dávat smysl. Představte si, že jste anděl a rozhodnete se, přijít sem na zem. Jako andělská bytost jste extrémně citlivý, vnímavý, intuitivní. Zároveň máte jakoby čerstvě v paměti to, jak krásné a úžasné by to všechno mělo, mohlo být. A teď najednou se prostě objeví tady. Nemusím to ani popisovat, ne? Každý si prostě dokážete domyslet, co to znamená tady. No. A prostě a jednoduše se jí tady nelíbí. Během toho vlastně svýho života tady dostane jakoby takovou čočku. Že je tím úplně znechucená. A říká si, co to sakra je? Proč je všechno tak špatně? Kdo to zavinil? Kdo za to může? A v momentě vlastně, kdy si začne klást tuhle otázku, tak všude, kam se podívá, vidí někoho, něčím, něco kazit. A dochází k závěru, že za to můžou všichni. Má pravdu. No. V tomhle všem vlastně neudělala žádnou chybu. Správně analyzovala situaci. To, v čem ale neuspěla jakožto anděl. To, co z ní dělá toho padlého anděla, je, že ona k té situaci jakoby nepřistupuje andělsky. Způsobem, jakým ona se vlastně snaží ten svět napravit, je,
že bojuje prostě s každým, kdo ho ničí. Tudíž bojuje úplně proti všem. Nesnáší všechny, viní všechny a je strašně nešťastná, protože uvízla na místě, kde jsou všichni hrozní. Všichni trápí, všechno kazí a jediný, co jí zbývá, je to těm lidem vyčítat a nějakým způsobem je za to trestat. A tím se vlastně stává jednou z nich, jednou z těch všech, co na tom nesou vinu, za tenhle bordel, stává se z ní padlý anděl.